Rozuměl jsem, že byl zdejší učitel z gymnázie. A ještě vám tady řeknu samozřejmě více. Povíme si teda o lidové kultuře, vrátíme se tak do 19. a 20. století, do přelomu, takže do doby před 100 a více lety. A pak si vyzkoušíte právě vaše šikovné ruce, jak to zvládnete vy sami. Máte každý na tom stole vždycky obrázky těch etnografických motivů lidových, rozumových, takže potom, až skončím přednášku, tak máte všechno k dispozici, jenom dáme ten jediný stůl, má potom výtvarné pomůcky, si pak musíte tady všechno rozebrat, ale až později, takže začneme. Takže lidová kultura pozdějška koncem 19. a začátkem 20. století, tak to se v tomto období odehrálo. Odehrálo se to, že tradiční lidová kultura bouřlivě se začala měnit a bylo to hlavně v důsledku pádu feudalismu a nástupu kapitalismu. Revoluční rok 1848, většinou teda vesnice se snažily v té době vyrovnat městskému vzoru, povíme si potom více. Tradiční lidový kroj byl nahrazen oděvem šitým podle městských vzorů. Tradiční lidová architektura začala rychle ustupovat té městské, takže vesnice celkově změnila svůj ráz. Vy jste tady všichni z Podřipska, pokud je docela hodně plový, že vesnice, tak asi nejste všichni úplně městský děti, že jo? Jste tady někdo z nějaký vesničky okolní? Jo, máte pole, statek a takový věc. Jinak jsme si zmínili slovíčko feudalismus a kapitalismus, já nevím, 18 třída, víte už, ty to ten rozdíl na těch. Ne. Ale vědí. Vědí, takže já to uskočím a budu doufat, že to víte, to je spíš tady takhle pro malý děti, aby si uvědomili vůbec, jaké pojmy tady používáme. Tak, teď si budeme ukazovat hlavně fotografie, takže takhle nějak vypadal interiér ve vesnickém stavení. My se zaměříme na ty ornamenty etnografické, lidové, vám chci ukázat to, že se dají využít jak v interiéru, tak i v exteriéru. Takže se podíváme do interiéru vesnice, ale začneme nejdřív exteriéry. Tady zase jsou domy, které lze nalézt tady v našem okolí středních Čech. Jestli jste byl někdo v Dubrnici, třeba tak doporučuji, tam je skanzen, je to nejmladší skanzen v České republice, je to tady kousek. Já jsem z Ústí, takže já to mám taky kousek, vy to tady máte taky kousek, to už je ke mně tam. Takže nikdo tam nebyl. No že jo, asi myslím, vždycky mám nějaký přijít, aspoň jednoho žáka, který to tam zná. Tak a takhle pro představu, to jsou kresby Karla Zuma, o něm ještě se teda zmíním dál, jenom pro představu, že on tady na Roudnicku zmapoval také tadyhle ta stavení vesnická. Tyhle ty kresby máme uchované v depozitáři, jsou hlídané a nesmí tam normální člověk vstoupit a vůbec na ně šahat, takže já jsem si je dovolila vyfotografovat, ale jsou to originály. Jinak ještě, když se bavíme o těch starých staveních, tak jenom upozorním, že ty domy měly většinou doškové střechy rákosové nebo slaměné. Jenom abyste si to měli představit v dnešní době, třeba ty dva první obrázky nahoře, a to jsou novodobé stavby, které se vrací opět k tomuhletomu typu střechy. Došková střecha měla řadu výhod, z nichž mnohé stále právě přetrvávají. Byla poměrně levná, její výroba byla jednoduchá, že jo, sláma, rákos a podobně. A hlavně v zimě se tam udržovalo nahoře na půdě teplo a v létě naopak tam byla zima, takže má různé ty výhody své veliké. Takže tady máte mapu. Teď si ukážeme nějaké druhy stavení, které se dochovala ještě tady na Roudnicku. Bude to v obcích Dolánky, Doksany a Přestavlky. Když jsem nalezla jenom na internetu fotografie, sama jsem to teda tady nemapovala, žádné doškové střechy jsem původní tady ještě nenalezla, ale je to třeba úkol pro vás mnohé, které to bude zajímat. Tak. Tadyhle ta fara se nachází v Dolánkách, dole potom vidíte obloukovou bránu k faře. Není nikdo v Dolánek. A byli jste tam, víte, kde jsou Dolánky? Tak další dům, také v Dolánkách, číslo popisné 22, teď můžete všimnout té fasády, štítu, to také starší stavení z té doby, o které si povídáme. A v Dolánkách je také kostel svatého Jiljí, je tam typická náves a zástavba. Takhle nějak se podíváme do prostoru vesnice. Tadyhle ty domy jsou v Doksanech a v Dusníkách, kdybyste tam někdo třeba někdy jel, nebo to tam znáte. Takže opět typická vesnická stavení.
statky. A tady to se nachází v přestavbovství. Pak nastaly proměny životního slohu, takže teď už třeba bydlíme v panelákách a podobně. Jinak ještě pro představu vám ukážu, jak se měnil styl takzvané bryčky. Jestli nevíte, co to je, tak je to takzvaný lehký kočár. A ty fotografie nahoře, to je původní podoba a se potom vyvíjely, samozřejmě byly kočáry honosnější, protože statkáři byli bohatší a chtěli se právě vyrovnat městskému vzoru a z tohohle toho původního největšího kočáru potom vlastně vzniklo i první auto, které mělo podobnou podobu. Teď byl dokonce na výstavišti, nevím, jestli jste tam byli v Litoměřicích, bylo tam výstaviště a byly tam veteráni starý a jedno tady to auto tam právě bylo, tak toho mohli i vidět. Tak a Karel Rozum. Takže Karel Rozum pocházel z Českých Budějovic, sám do Roudnice se odstěhoval náhodou, myslím si, že se tady oženil. Byl to etnograf, historik a zdejší učitel gymnázia, jak si již říkala. A jeho zájem byl o lidovou kulturu, tradici, jelikož pocházel z Českých Budějovic, tak mapoval nebo už měl nějaké zážitky a zkušenosti v tamní oblasti, které tady potom uplatňoval. A pomáhali mu třeba i žáci z gymnázia, kteří sbírali různé drahocenné věci a třeba i starousedlíci mu různě vyprávěli o životě, který vedli v té době, ve které se on nacházel, bylo to teda na tom přelomu 19. a začátku 20. století. Takže Rozum nejprve se zaměřil na dokumentaci lidové architektury, Podřipska, později se zajímal také o lidové zvyky, obyčeje, lidové písně a podobně. Tak, takhle vypadal, máme jeho fotografii. Mimochodem také se zasloužil o založení našeho Podřipského muzea. Proto tady máme jeho hodnotnou sbírku. Takže během let, jak jsem řekla, 1900 a 1914 podchytil ještě řadu doznívajících zvyků přímo v terénu, či na základě vzpomínek starousedlíků. A teď máme tady i fotografie z jeho rodinného života. Tady je Karel Rozum se svou dcerou, jede autem. Tak. Na té první fotografii tam můžu zajít myší, takže také Rozum, jeho rodina, manželka, dcera. Tady to je jeho maminka, tak abyste si jenom představili z té doby, ve které to mapoval, že ještě lidé chodili trošku jinak oblíkaní, jak my dnes. Přitom on mapoval historické kroje, ale i ta jeho doba je již pro nás v našem století také historicky významná. Takže takhle vypadaly kroje roudnické, ty motivy. Fotografie nejsou úplně kvalitní, ono také tím fotoťákem nevyfotíte úplně všechno, jak bychom chtěli, ale dá se to celkem zřetelně poznat, že tam máte etnografické motivy na krojích. Takže my jsme si řekli, že už jsou jak v interiéru, tak v exteriéru, dále si ukážeme, jsou i na ošacení. Jsou různé zážitky, fotografie z Rozumu jeho života tady na Roudnicku, které dokumentoval. Tady to je třeba původní návrh Rozumu na výtvarné řešení zdejší obřadní síně v Roudnici na městském úřadě. Jenom aby on byl vynikající kreslíř, proto měl i vykreslenou ruku a tyhle ty motivy si sám navrhoval. Také byla v Roudnici národopisná výstava v roce 1915, kde bylo veřejnosti představeno samotné dílo Rozumovo, které bylo sestavené se sběrů v celých Čechách. Takhle vypadá kyjovská zástěra, je to typická výšivka barevných bavlnek na indigovaném ručně vyvazovaném plátně. Takhle jsem tam ještě dala jiné artefakty, třeba dudy a naopak také dudáka, kterého kreslil zase Karel Rozum. Tadyhle to je takzvaný dělek, část ženského kroje z černé hory z 19. století. Tyhle ty všechny věci nejenom Rozumovy se nacházely právě na oné národopisné výstavě.
Tady to je deska s ornamentem a je to vlastní ornamentální kompozice Karla Rozuma, kterou on si navrhl. On vlastně vymyslel své vlastní vzory ze všeho, co nalezl, co našel a co viděl. Tady to je blatská plena, pocházející z jižních Čech z roku 1840 již. Je to vlastně nejhonosnější část svátečního oděvu určená k zavinutí hlavy. Jak si všimnete, tak je bohatě zdobená, členěná ornamenty, které jsou umocněny výšivkami a korálky, což tam tak nevidíme. Karel Rozum také navrhoval formy na pečení, na perníky. Takže rovnické perníky Rozumovy vypadaly nějak takhle. Jsou to vlastně formy, do kterých se dalo těsto, to se upekl. Tady na to byly i formy s vánoční tématikou. Tak, teď si ukážeme kresby Karla Rozuma, které máme tadyhle i v barevné variantě. A jsou to ty kresby, které máte každý na svém stole, již černobíle. Tak jenom, když to vidíte ve větším, tak se nechejte se tak různě inspirovat, pak dostanete každý čtvrtku a zkusíte si nejenom ty motivy odkreslovat, ale samozřejmě i také schválně a samozřejmě vydává vymýšlet své motivy. Ono se to zdá docela složitý, ale i ty malé děti uplatnily svoji fantazii a vytvořily opravdu úžasné věci. Si myslím, že i vám by to mohlo jít. Tady jenom pro představu, to jsou také kresby Karola Rozuma, vytvářel panenku ze sušeného ovoce jako hračku, protože v té době ještě nebyly supermarkety, aby si přišli koupit nějakou pěknou hračku, ale lidé si museli poradit s všeho, co doma měli, co jim příroda dala. A nebo také kolébka z oříšku sloužila jako hračka, jako kočárek pro panenku. Tak. Jsou ještě fotografie z tradičních zvyků, které se zde pořádaly, jako třeba masopus, krávové a podobně. Tyhle ty zvyky také Karel Rozum bedlivě dokumentovala, díky němu máme právě nejenom kresby, ale i texty o něm, událostem, které se slavily po celý rok tady na Rudnicku. Takže tady to je třeba Stínání kozla z Brožan. Tak. A teď konci řekneme jenom tak obecně, aby jsme věděli, proč tady s nás to budeme dělat. Takže ornament. Slovo ornament pochází z latinského ornamentum a znamená takzvanou ozdobu. V projevech naší tradiční lidové kultury se s ním můžeme setkat na okraslicích, třeba teď byly Velikonoce, tak jste kreslili vajíčka, na krojích, jak jsme si ukázali, na nábytku, ale i na domech. To si ukážeme dál. Takže teď si projedeme jenom fotografie. Takže jak jsem řekla, interiér, malovaný nábytek, kroje, šaty, textil z lidové tvorby, různé výšivky. Každá kultura nebo i každá část, každá oblast má své typické. Je to například předloha pro křížkové vyšívání. Je to opravdu takový všeobecný přehled. Tady jsem našla ornamentovou babičku Anišku Kašpárkovou, která pochází z Horňáska, je to mikroregion Jihomoravského kraje u Bílých Karpat, a ona se věnuje, myslím, že tak 30 let už této činnosti, že zdobí kapli právě typickými lidovými vzory. Je jí už něco přes 90 a stále je zdráva, stále zmaluje. Takže lidové vzory se nachází i na exteriéru budov, si můžeme ukázat také zde, jak jsou krásně budovy zdobené. My jsme si jenom představili, kde leží region Horňásko, tak jsem tam dala i mapu. A jako máte různé kroje, já tam nemám přímo vypsané, z jaké oblasti se každý kroj nachází. Nejsme žádní etnografové, já taky nejsem etnograf, takže se v tom také úplně profesionálně nevyznám, že bych vám odhadla přímo, že tenhle ten vzor je z této oblasti a tak, ale jenom pro představu, abyste si uvědomili, že těch vzorů je opravdu hrozně moc. Jsou barevné, různě vzorované a používají se i v dnešní době, takže si řekneme, že lidové motivy jsou opět trendy, já to vám ukážu na jistém umění užitém, jako například lidové motivy tadyhle na tom skle jsou od návrháře Maxe Velčovského a právě ten se hodně zabývá lidovou kulturou, etnografickými vzory a využívá je v současném umění. Lidové prvky se můžou nacházet i na tapetě nebo také na nějakým dekoračním skle, jako je na boře.